We have only an hour, I think, maybe hour and a half. Myslím, že máme hodinu nebo jenom hodinu a půl. I usually, when I teach, sometimes when I preach, I usually take like 5 hours in one session. A když vyučuji nebo káži, tak obvykle na jednu lekci potřebuji 5 hodin. Forgive me for being so quick tonight. A tak mi odpusťte, že dneska večer budu rychlý. But I guess I have to be this quick. Ale asi budu muset. I'm so thrilled to be here. Jsem nadšen, že tady mohu být. Because of so many reasons. A z mnoha důvodů. And during this weekend I'm going to share with you many of these reasons. A během tohoto týdne se s vámi o tyto důvody podělím. But I don't know why I'm here still. Stále nevím, proč tady jsem. There's only one thing I know about me standing here right now. Je pouze jedna věc, kterou vím, proč tady nestojím. That the Lord wants me to stand here. Pán chtěl, abych tady stál. That thing I know. Tuto věc vím. I don't know why, though, but that thing I know. Tuto věc vím. Nevím proč, ale toto vím. So I'd like to ask you for something in the very beginning of anything. A dříve než vůbec začneme, bych vás rád o něco požádal. And I'm going to ask you about something strange as a speaker. Jako řečník vás požádám o něco zvláštního. I'm going to ask you to please don't listen to me. Prosím, neposlouchejte mě. Prosím. I'm not joking. I mean, it sounds funny, like a joke, but I'm quite serious now. Možná to zní jako vtip, ale myslím to vážně. Please, and if you would, please stop listening to people in the church. A také vás prosím, abyste přestali poslouchat lidi v církvi. Už navždy. Forever. Navždy. Stop it. Přestaňte s tím. The first step into idolatry is to start listening to the people in the church. První krok k modloslužbě je začít poslouchat lidi v církvi. This is how you start worshiping the creatures instead of God. Tímto způsobem začínáme uctívat stvoření na místo Boha. Right? Je to One pravda? of the most important sentences in the Old Testament, actually. This is not even the New Testament. In the Old Testament, Jedna z nejdůležitějších vět ve Starém zákoně, a to ještě nejsme v Novém zákoně, is Shema Israel. zní Šama Izrael. Which means, listen, Israel, the nation, the people of Israel, listen. Což znamená Izraeli, izraelský lidé, naslouchej. But listen to whom? Ale naslouchat komu? Listen to me, Adonai Elohim. Naslouchejte mě, Adonai, Elohim. Not to my servants. Ne mým služebníkům. No, listen to me through them whenever they say my words. Naslouchejte mě jejich prostřednictvím, kdykoliv oni hovoří má slova. And only when they say my words, not just in my name, when they say my words coming from me. Ale pouze tehdy, když má slova procházejí skrze ně, ne kdykoliv mluví. Anyone can say in the name of Jehovah, in the name of Jesus. Každý může říct ve jménu Jehovy, ve jménu Ježíše. And we are trained in the church to, whenever anybody say in the name of Jesus or just say the name Jesus, we say hallelujah, we have to, right? Because Jesus. A v církvi jsme se naučili, že pokaždé, když někdo řekne Ježíš nebo ve jménu Ježíše, tak my reagujeme haleluja. So even if I say Jesus, please don't say amen. Takže i když řeknu Ježíš, neříkejte automaticky amen. If it is me saying Jesus and not the Holy Spirit speaking through me. Pokud to budu já a nebude to Duch Svatý, který hovoří skrze mě. Do you understand what I'm saying now? Chápete, co tím myslím? You sure? Jste si jistí? Because I'm the son of a prophet. And Protože já jsem syn proroka. one of my prophetic gifts is that I can see when people lie in the church. Jeden z mých prorockých darů je to, že vidím, když lidé lžou v církvi.
So when I say something and then ask, can I get an amen in here? Takže když něco řeknu a budu vyžadovat, abyste reagovali slovem amen. And you say amen without any thoughts about like what I've even said. A vy řeknete amen, aniž byste se zamysleli nad tím, co jsem řekl. Seriously going to go to you and say, stop lying, please. Tak půjdu k vám a řeknu, přestaňte lhát. The holy word. Amen. Protože amen je svaté slovo. Yeah. Let's speak European here. Používejme tu evropskou verzi amen. Okay. So this is the very first thing. Stop, please. Stop listening to me. Start listening through me. Takže to je první věc, kterou po vás chci. Přestaňte poslouchat mě, začněte poslouchat toho, který hovoří skrze mě. Being present here in this gathering had this experience. Někteří z vás, kteří tady sedíte, máte následující zkušenost. Very often. Velmi často in your Christian life. Ve vašem křesťanském životě One of the things that the Holy Spirit showed me about you. Je jedna věc, kterou mi Duch Svatý o vás ukázal. Some of you here, women and men, někteří z vás, kteří tady jste, muži nebo ženy, sitting in the church during the service, sedíte v církvi během shromáždění, listening to reading of the gospel. A posloucháte, jak je čteno evangelium. And now be careful. Now, be careful. A teď dávejte pozor. The preacher didn't even start to preach. Kazatel ještě ani nezačal kázat. And you already knew that his reading from the Bible was false. A vy už víte, že to jeho čtení z Bible bylo falešné. Now I could ask, amen, but no, don't. Teďka nemusíte říkat amen. Right? But you had it. Ale vy jste to věděli. Holy Spirit, the Holy Ghost already told you that there is something wrong with the heart and the spirit of the preacher. Duch Svatý vám již zjevil, že je něco v nepořádku se srdcem toho kazatele. But your answer in your heart to the Holy Spirit was, ale vaše odpověď ve vašem srdci Duchu Svatému byla, but this person is so distinguished and holy and reverend and did so many things for us in our church. How could he be wrong? Ale ta osoba, která k nám mluví, je tak svatá, těší se takové úctě, tolik toho pro nás v církvi udělal. And then you knew, again, the Holy Spirit said, I'm not saying this person is bad. A Duch Svatý ti řekne, ale já neříkám, že on je špatný. I'm just giving you my light warning that there is something wrong with the preaching you're going to hear right now. Listen to me, not to the man. Já ti pouze dávám varování, že s ním je něco v nepořádku. Poslouchej mě, neposlouchej člověka. But we've been trained, again, we've been for many years in drill to listen to people, to men in the church. My jsme však byli dlouhá léta vedeni k tomu, abychom poslouchali lidi v církvi. I have to comment on this some more. Musím k tomu dát ještě nějaký komentář. See, I used to be a Catholic priest. Býval jsem katolickým knězem. But, well, this is nothing in comparison to the thing that I was also the Jesuit priest in the Catholic Church. Ale to ještě není všechno. Já jsem byl jezuitským knězem v katolické církvi. Please don't get offended in the very beginning, right? Because what I'm going to say now, but this is just, I have to give you a witness to something. A neuražte se prosím hned na samém začátku. Musím se prostě jenom s něčím svěřit. Almost for 20 years I was a Jesuit priest. Skoro 20 let jsem byl jezuitským knězem. I mean a Jesuit and then a Jesuit priest because it's not like, you're not a priest like from the very beginning, right? Nejdřív jsem byl jezuitou a pak teprve jezuitským knězem. Why is it so bad to be a Jesuit among the Catholic priests? Proč je špatné být jezuitou mezi katolickými knězi? Because of the extreme matter of obedience.
Je to špatné kvůli extrémnímu důrazu na poslušnost. It is still, till this day, the only order in the Catholic Church Do dnešního dne jediný řád v katolické církvi, putting and saying special vows of the special obedience to the Holy Father. Not just, like any other monk. The normal obedience, of course, it is a special vow, but also another extra special obedience to the Holy Father. který skládá speciální slib poslušnosti svatému otci, jsou jezuité. Samozřejmě ostatní mniši také skládají sliby poslušnosti, ale jezuité mají speciální slib poslušnosti svatému otci. Anytime His Holiness wants anything from the Jesuits, he just say a word, Father, we'll be there. A tak pokaždé, když svatý otec něco chce po jezuitech, tak v podstatě stačí říct jenom slovo. Jsme tady pro tebe. That's why you never had any Jesuit popes till now. Proto nikdy v historii nebyl jezuitský papež, až dnes. Right? Because the popes needed always the Jesuits, but nobody in the church needed a pope as a Jesuit, because, Protože papežové vždycky potřebovali jezuity, ale nikdo v katolické církvi nepotřeboval papeže jezuitu. The Jesuits are the secret service of the Catholic Church, still, to this day. Jezuité až podnes jsou takovou tajnou službou katolické církve. With special missions. Mají speciální poslání. Public and secret missions. Mají veřejné a tajné mise. So the church, especially the hierarchy of the church, bishops and cardinals, they need the very obedient movement. A proto biskupové a kardinálové potřebují velmi poslušné hnutí v rámci katolické církve. You probably know him, or about him, the Polish Pope, John Paul II. Pravděpodobně víte, že polský papež Jan Pavel II. He was actually the first, and I think the last, who a bit doubted about this ability of the Jesuits. Byl pravděpodobně prvním a také posledním, který trochu zpochybňoval schopnosti jezuitů. So he started looking for another solution, another order, and in was the organization called Opus Dei. A tak začal hledat nějakou alternativu, nějaké jiné hnutí a obrátil se na Opus Dei. But then Ratzinger came and said, no, it was a stupid experiment, only the Jesuits. A poté přišel Ratzinger a řekl, ne, to byl hloupý experiment, vraťme se k jezuitům. Now for me, but I'm not going to talk about this tonight, but now for me, the first time when they knew what they were just about to do, voting for this Pope, the first ever, the Jesuit, it is the sign of time, but we're not going to talk about this tonight. A tak i když o tom dnes večer nebudu více hovořit, zmíním jednu věc. To, že byl zvolen papež jezuita, je znamení posledních časů. Maybe tomorrow, maybe on Sunday. Možná to zmíním zítra nebo v neděli. But what I'm talking about all of this. Ale proč o tom hovořím? I'm talking about the obedience and the understanding of the obedience in the Jesuit order. Hovořím o poslušnosti a o pochopení poslušnosti v jezuitském hnutí. I joined the Jesuit order in 1993. Připojil jsem se k jezuitskému řádu v roce 1993. And from the very beginning I was taught that. A od samotného počátku jsem byl vyučován tomuto. I might have some sins and my conscience not really clean, right? It doesn't really matter. Nezáleží na tom, jestli mám nějaké osobní hříchy, nebo jestli mé svědomí není úplně čisté. But I cannot have one particular sin. Ale jedním hříchem se nesmím provinit. Disobedience. Neposlušnost. Disobedience. Obedience is everything. Poslušnost je jednoduše vším. How was it defined? Jak to bylo definováno? You are supposed to be as obedient as the stick in the hand of a blind man. Musíte být poslušní jako hůl v rukou slepce. Who is a blind man? Kdo je slepec? Your superior. Váš nadřízený. Someone who's in hierarchy higher than you. Ten, kdo je v hierarchii výše než vy. Now please, Christian people, listen to me carefully.
Prosím, křesťané, poslouchejte mě pozorně. Someone who's received from other people the authority over your life. Je to někdo, kdo přijal autoritu nad vaším životem od jiných lidí. Does it sound familiar to you? Zní vám to povědomě? So you see, who are the other people? The other people are the other members of the hierarchy. Kdo jsou ti další lidé? Jsou to další lidé v hierarchii, Proven in their authority by other church members. jejichž autorita je stvrzena jinými členy církve. Highly established. Lidé vysoce postavení. So who are you to question them? Kdo jsi ty, abys je zpochybňoval? How long are you in this church, in this particular movement, organization, in the Jesuit order? How long are you? Jak dlouho jsi v církvi v tomto hnutí, v jezuitském hnutí? What did you do to prove yourself? Co jsi dokázal, aby ses osvědčil? How can you prove yourself? Jak se můžeš osvědčit? Be obedient. Tím, že budeš poslušný. Listen to what they say and do what they tell you to do. Budeš poslouchat to, co ti říkají, a budeš dělat to, co ti říkají, Because abys this dělal. is the surest way of doing the will of God. To je ta nejistější cesta k tomu, jak naplnit Boží vůli. And listen to this. A poslouchejte toto. Once I asked the question, okay, V okamžiku, když jsem se zeptal, v pořádku, I guess I don't know everything, asi neznám vše, and someone who's with his authority over me might know more. tak ten, který je v autoritě nade mnou, asi ví více. But what if he's mistaken? Ale co když udělá chybu? And this actually I know that he is mistaken. A já jsem věděl, že chybuje. The answer was, what is important is authority. Dostal jsem odpověď, to, co je důležité, je autorita. Because if this man has the authority over your life, this is, first of all, the will of God. Protože pokud tento člověk má autoritu nad tvým životem, tak to, co říká, je Boží vůlí pro tebe. So even if he's mistaken, humanly, probably it is God speaking through him. Takže i když z lidského pohledu dělá chybu, tak pravděpodobně Bůh hovoří skrze něj. Then my question was, okay, but what if I know in the spirit, because you see, this is another story that I'm going to tell you, not now, but I went to got back to the Catholic Church and went to the Jesuit order being already born again Christian. A tak už jako znovuzrozený křesťan jsem se vrátil k tomuto řádu a položil jsem jim stejnou otázku. Can you imagine? Dokážete si to představit? Probably not. Asi ne. Why I'm saying all these stories. Proč vykládám všechny tyto příběhy? Be patient, please, with me. Buďte trpěliví. So, if someone has the authority over your life, even if you know the Holy Spirit, Takže pokud má někdo autoritu nad vaším životem a vy, i když znáte Ducha Svatého, it doesn't matter because the Holy Spirit wants to talk to you through the human authority over your life, not directly to your heart. tak je to úplně jedno, protože Duch Svatý chce hovořit k vám skrze autoritu v církvi a ne přímo k vám. Listen to me now. A teď poslouchejte. What I learned was, listen, if the authority says something and you do it, you obey. Takže když autorita něco řekne a vy uposlechnete a uděláte to, but you don't agree in your heart with what they say, ale ve svém srdci nesouhlasíte s tím, co říkají, you still are not obedient and you've got a sin. tak jste stále neposlušní a spočívá na vás hřích. A mortal sin and you're going to hell. Je to smrtelný hřích, půjdete do pekla. Holy Spirit, please talk to the hearts of the God's flock tonight. Duchu Svatý, prosím, hovoř k srdcím svého stáda dnes večer. Why the whole story about the Jesuit obedience? Proč říkám celý ten příběh o jezuitské poslušnosti?
Because you see, after almost 20 years of being a Jesuit, Protože po skoro 20 letech, co jsem byl jezuitou, I had enough. měl jsem dost. I had enough. Měl jsem dost. I left the Jesuit order and I left the Catholic Church. Tak jsem opustil jezuitský řád a opustil jsem katolickou církev. Actually, I was a member of the Jesuit order because I thought this is the way we can change the Catholic Church into being biblically sound. Já jsem byl členem jezuitského řádu, protože jsem byl přesvědčen o tom, že můžeme změnit katolickou církev tak, aby byla biblickou církví. Until I finally discovered the obvious truth that it is impossible. Až jsem dospěl k pravdě, samozřejmě, že to není možné. On the day the Catholic Church becomes really biblical, this is the day when the Catholic Church is going to disappear. Až nastane den, kdy se katolická církev stane biblickou církví, tak v ten den zmizí ze světa. So, as English people would ask, why bother? Takže Angličané by se zeptali, nač si dělat starosti? I am going to be an anarchist anyway, so it's better and actually, you know what I mean, more honest to leave them and to preach and talk to them and to witness to them from outside. Proto je lepší, když budu kázat, vyučovat a mít na ně vliv zvenčí. My wife's here somewhere with my son. Někde tady sedí má manželka s mým synem. She can witness later. When I then met her and there she goes. Tamhle jde. Could you please come here? Můžeš prosím přijít tady? Madja. Sie kann auf den Please, Peter. just for a moment. Můžeš tady na chvíli přijít? She can witness. For a couple of years, I prayed to the Lord, please, now when I'm finally free, where should I go? Where is my real church now? Může vám potvrdit, že roky poté, co jsem odešel z katolické církve, jsem se modlil, Pane, kam mám jít, kde je moje místo? Surely in Poland we have some evangelical churches. Where should we go? Určitě v Polsku jsou nějaké evangelikální církve, kam máme jít? And you know what? I didn't listen to the Holy Spirit. A víte co, já jsem neposlouchal Ducha Svatého. Because he didn't tell me anything and I was trying on my own. On mi nic neřekl a já jsem se vzdělával sám. You know, like visiting the churches, like maybe them, maybe the Baptists, maybe the Pentecostals, maybe the whoever they are. A tak jsem navštěvoval církve a říkal si, možná to budou oni, baptisté, letniční, nebo možná někdo jiný. And you know what was going on? First of all, I knew who is the main priest, always. A víte, co se stalo? Vždy jsem věděl, kdo je hlavním knězem. From the very beginning, like before the service on Sunday. Ještě předtím, než začalo nedělní shromáždění. People were gathering, right? Lidé se scházeli And in the spirit I knew. In the spirit I knew and I was all the time talking to my wife like, this is the main guy, this is the youth priest, this is the lady doing charity, and all the time it was the truth. Já jsem vždy říkal manželce, podívej se, tamten, ten to tady vede, tohle to je mládežnický pastor, tato žena se stará o charitu a vždy jsem měl pravdu. And she was like, you're a prophet. Ona mi říká, ty jsi prorok. How do you know? Jak to víš? And my heart being broken more and more and more answered, A mé srdce bylo stále více zlomené. all the time. Imagine I'm not a prophet. This is the same religion that we actually left. Já jsem jí akorát pokaždé řekl, Májo, nejsem prorok. To je prostě stejné náboženství, které jsme opustili. What's going on? Co se to děje? What is going on? Co se to děje? These people, they listen to the Bible only, to the Word of God. Tito lidé poslouchají Boží slovo. How is it possible that they actually have the same Catholic religion here? Jak je tedy možné, že tady mají to stejné katolické náboženství? Just, wearing different clothes. But this is exactly the same.
Akorát jsou jinak oblečení, jinak je to úplně to samé. Once, when we left like forever, it was a Christmas day, and I just, I lost my breath. Jednoho dne na Vánoce, když jsme se rozhodli odejít definitivně, už jsem opravdu nemohl dále. Listening to the worship music much worse than in the Catholic Church, in the Catholic Charismatic Renewal. Už jsem nechtěl poslouchat chvály, které byly mnohem horší než v katolickém charismatickém hnutí. Listening to the very reverend old pastor, but, preaching his sermon from some old sheets with stuff printed from internet. Už jsem dále nechtěl poslouchat kazatele, který byl sice starým ctihodným pánem, ale který kázal z poznámek vytištěných někde z internetu. When I preached, and I always preached like that in the Catholic Church as a priest, without any notes printed from the internet. Když jsem já jako katolický kněz kázal, tak jsem neměl žádné poznámky vytištěné z internetu. They told me, what are you, a Protestant? A tak mi říkali, co jsi, protestant? Co to děláš? What do you think you're doing? Co si myslíš, že děláš? You preaching from the Holy Spirit, from the Bible? Who are you, a Protestant? Myslíš si, že kážeš z Bible, z Ducha Svatého, co pak seš protestant? So Pharisee for the living word of God, I was looking for the proper biblical church and I couldn't find it because apparently the Protestants were more Catholic than me as the Catholic priest before. A tak jsem žíznil po Božím slově a hledal nějakou opravdovou biblickou církev, ale žádnou jsem nemohl najít, protože protestanté byli zjevně více katoličtí než já jako katolický kněz, kterým jsem býval. But this is not the worst. Ale to ještě nebylo to nejhorší. You know what is the worst? Víte, co bylo to nejhorší? When I started talking to people in the evangelical Pentecostal Protestant churches. Když jsem začal hovořit s lidmi z letničního evangelikálního protestantského hnutí, I began to discover one of the most terrible horrors of my life, of my Christian life. Narazil jsem na něco, co bylo pro mě tím nejhorším okamžikem mého křesťanského života. Which is the spirituality of the obedience worse than I was taught in the Jesuit order. A tím byla poslušnost zabalená do nějakého duchovního hávu. A bylo to ještě horší, než co jsem znal z jezuitského hnutí. Freedom. This is what I was looking for in the real evangelical church. Freedom. Ve skutečném evangelikálním hnutí jsem hledal svobodu. Please understand me well, not freedom to do whatever I want. Ne svobodu k tomu, abych si dělal, co chci. Freedom to be me as the child of God, as the child of this beautiful, fantastic, loving Father. Ale svobodu, abych byl sám sebou, jako dítě svého nádherného nebeského Otce. You know, the most beloved father's kid. Svého milovaného otce. His favorite one. Dítě, které je jeho oblíbeným dítětem. Now, please, allowed to introduce. Gestattet mir You, euch. Maja, you're coming. Yeah, there you go. Just for a second. This is my son. Rád bych vám představil svého syna. So I love him, Miluji ho, but I also like him. ale taky se mi líbí. He's a great guy. Look at him. Je to skvělý chlapec, podívejte se na Look at něj. him. Podívejte se na něj. Feeling secure, sure of himself, because I love him and I like him. Cítí se v bezpečí, je sám sebou, protože ho miluji a líbí se mi. Felix. Felix. There you go. In Latin means happy, happy one. Toto jméno pochází z latiny a znamená šťastný. Now, your real Christian life didn't even begin Váš křesťanský život ještě ani nezačal, if you, sister, if you, brother, haven't had this experience like just my son had with me.
Pokud si, bratře a sestro, neměl stejnou zkušenost, kterou měl teďka můj syn se mnou. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Víte, co mám na mysli? And what I want to say is, this is one of the most important things of this weekend. We are going to work on our experience of our Father's love in our personal life. Jedním z hlavních cílů tohoto víkendu je naučit se zakoušet Otcovu boží lásku k nám. Why? Proč? Because if you don't have this, if you don't have the real Father and His real love in your heart and in your soul and in your spirit, Protože pokud není boží láska, Otcova láska v tvém duchu, v tvém srdci, v tvé duši, then you are not going to understand ever what the real obedience is, according to the Word of God. pak nikdy nepochopíš, co podle božího slova skutečně znamená poslušnost. We have to go back together. We have to return to the kingdom. Brothers and sisters, Společně, bratři a sestry, se musíme vrátit do království. our churches need to go back to the king and to his kingdom because they are not there. Naše církve se musí vrátit ke králi a do království, protože tam nejsou. This is the problem, you see. To je ten It problém. is very easy to say, in the name of Jesus, Jesus here, this is there, this is the will of Jesus. Je snadné říkat ve jménu Ježíše, Ježíš tady, Ježíš tam. Jesus is our Lord. Jesus is your Lord. Jesus is my Lord. Ježíš je náš pán, Ježíš je tvůj pán, můj It's very pán. easy to say this, and then it's very easy to say, Amen. Je velmi snadné to prohlásit a je také velmi snadné říct amen, protože to je pravda. This is true, right? Je to pravda. Listen. Exactly 29 years ago, Přesně před 29 lety, being a born-again Christian, jako znovu zrozený křesťan, but then totally, absolutely deceived, ale zcela oklamán, I went, because I was born again in 1991. znovu zrodil jsem se v roce 91. 2 years later, I joined in 1993, I joined the Jesuit order. V roce 93 jsem se připojil k jezuitskému řádu. And in January 1994, I had my first spiritual exercises. A v roce 94 v lednu jsem měl své první duchovní cvičení. What is it? Co to znamená? It's what Reinhard teaches, actually. Je to něco, co učí Reinhard. Kind of. For a month, kind of like almost a Jesuit, yeah. Trochu jako jezuita, ano. For a month, you stay totally silent. Celý měsíc se trváte v naprostém stišení. This is what they call the silence of the senses. Jezuité tomu říkají stišení smyslu. You don't talk to anybody. S nikým nemluvíte, You're not supposed to listen to anybody. nikoho ani nesmíte poslouchat. You're not supposed to have eye contact with S anybody. nikým byste neměli mít oční kontakt For over a month. více než měsíc. And every day you pray at least 5-6 hours using your imagination. A za použití své představivosti se každý den modlíte 5 až 6 hodin. Meditating on the Word of God. This is what the Jesuits do originally. A meditujete nad Božím slovem. Toto jezuité dělají. At the end of these spiritual exercises, A na konci tohoto duchovního cvičení you're supposed to finish as the highly obedient priest of the Pope. byste se měli stát naprosto poslušným knězem papeže. But in the middle, in the beginning and in the middle, it's still quite evangelical, believe me. Ale na začátku a uprostřed to stále vypadá velmi evangelikálně. So, exactly, it was 1994, 20th of January. 20. ledna 94. Today, a special day because it was my name day as well. Nastal pro mě zvláštní den a také mimo jiné jsem měl svátek, So today is my name day as well. takže dnes mám svátek. I don't care. Thank you very much. I don't care, but you know. So, as the Catholic, this name day was very important to me because of because this is your patron's day.
A pro mě jako katolíka byl tento den důležitý, protože to byl den mého zasvěcení. And this day became for me for 20 years even more significant because of the prayer I had on this day. A pro mě byl tento den ještě významnější díky modlitbě, kterou jsem se toho dne modlil. It was the meditation called in the spiritual exercises of St. Ignatius. It is the meditation called Two Banners. Jednalo se o meditaci podle cvičení svatého Ignáce, která se jmenuje Dvě korouhle. There you go. One is the banner of Satan. Jedna korouhev je satana And another one is the banner of the Lord Jesus Christ. a druhá korouhev patří Ježíši Kristu. Can you imagine? Dokážete si to So being představit? born again, that was the day when I totally, fully, consciously said, Jesus, I want you to be my only Lord. Takže toho dne jsem plně a vědomě vyznal, Ježíši, chci, abys byl můj pán. Even if they're going to, because this is the meditation, I'm not going to give you any details, but this is the meditation. Even if they will torture you and will blackmail you, whatever, are you still going to listen to Jesus only? V rámci té meditace, a teď nebudu zacházet do detailů, vyznáváte, že i kdyby vás mučili, vydírali, vy budete poslouchat pouze a jenom Ježíše. That was the day when I asked my Lord Jesus. Toho dne jsem požádal svého pána Ježíše Krista, Still in the very beginning of the so-called Jesuit noviceship, a to jsem byl stále ještě jezuitským novicem. I asked him directly, Lord, please, can I actually put my life as a sacrifice for you, please? Požádal jsem jej, pane, mohu ti obětovat svůj život? You see, when I was looking for any order to join, being the zealous Catholic, Když jsem jako horlivý katolík hledal řád, ke kterému bych se připojil, I chose the Jesuits because they have the biggest number of martyrs ever. rozhodl jsem se pro jezuity, protože to byl řád s největším počtem mučedníků. In like 3, 4, maybe 500 years of their history, they had like a couple of thousand people dying for Jesus. V rámci svých dějin dlouhých 300, 400, 500 let bylo v tomto řádu několik tisíc lidí, kteří položili svůj život za Ježíše. That's why I joined. A proto jsem se k ním přidal. I actually came back to the Catholic Church because I wanted to lose my life for him and for him only. Vrátil jsem se tedy do katolické církve proto, abych pro něj obětoval svůj život. Please, some of you stop listening to me right now. Listen to the Holy Spirit. Někteří z vás přestaňte poslouchat nyní mě a naslouchejte Duchu Because Svatému. to many of you, I'm not talking about me. This is not my history. This is your history, brother and sister. Protože teď nehovořím o sobě a o své historii, ale je to tvá historie, bratře a sestro. Please understand me in the Holy Spirit. Pochopte mě v Duchu Svatém. How come that being a born again Christian Jak je to možné, že jako znovuzrozený křesťan, who was saved during the home church meeting in the early 90s, 1991 it was in Krakow, který se obrátil v Krakově v roce 91 během jednoho domácího setkání, how come I came back to the Catholic Church, I became a Jesuit, and still being a Jesuit I still wanted to listen to him only and to serve him only. tak jak je možné, že jsem se vrátil do katolické církve, stal se jezuitou a stále chtěl poslouchat jeho a pouze jeho? How come I stayed there for almost 20 years? Jak je možné, že jsem tam zůstal dalších 20 let? Because I thought Protože jsem si myslel. I had many signs. Dostalo se mi mnohých znamení. See, I was speaking on tongues. Hovořil jsem jazyky. I had some prophetic visions. I was really born again and Pentecostal Christians joining the Jesuits. Měl jsem mnohá prorocká vidění, já jsem byl v podstatě letniční a přesto jsem se jako znovuzrozený přidal k jezuitům. I had it all wrong. A přesto to bylo celé špatně. I received his new life, eternal life. Já jsem přijal jeho věčný nový život, But I knew nothing about the new covenant. ale nevěděl jsem nic o nové smlouvě.
I didn't understand what the grace was. Nerozuměl jsem milosti. I didn't understand what it meant that the work of the cross is finished. Nechápal jsem, co to znamená, že dílo kříže je dokonáno. The biblical definition of the grace, of his grace especially, but any grace, Biblická definice milosti is that it's something that is so worthy that you cannot earn it ever. znamená, že existuje něco tak cenného, co si nikdy nemůžete zasloužit. But you can receive it only as a free gift, and this is the grace. Du kannst sie Itself. Můžete to přijmout pouze zdarma jako dar. The 4th chapter of Romans, for example. Například 4. kapitola Beautiful Římanům teaching on this. o tom nádherně vyučuje. And this is the only definition of grace in the Bible. Je to jediná definice milosti, kterou v It Bibli has to be najdeme. free. It has to be free. Musí být zdarma. It has to be the most precious thing that cannot be earned. It has to be a free gift of the Lord. Musí to být ta nejnádhernější věc, kterou si nemůžeme zasloužit. Musí to být dar, který od Boha přijmeme zdarma. And look at me. Podívejte se na mě. Learning like almost every, because the Jesuits are very educated. So every day I learned like Greek and Hebrew and read the Bible every day. Jezuité jsou velmi vzdělaní, takže každý den jsem se učil hebrejštinu, řečtinu a četl Bibli. What happened in this stupid head back then, because now is, what happened here, Co se stalo v té hloupé hlavě tehdy? knowing what is the biblical definition of the grace, I also believed in the Catholic grace. Že ačkoliv jsem znal biblickou definici milosti, tak jsem také věřil katolické verzi milosti. What I mean, you see, you have this grace that can sanctify you, sanctifying grace. Existuje milost, která vás posvěcuje. How do you have it? It's free because the Lord died for you and is risen from the death. Hallelujah. Získáme ji zdarma, protože náš Pán za nás zemřel a vstal z mrtvých. But then you can lose it. Ale pak o ní můžete přijít. How? By sinning. Jak? Tím, že hřešíte. Especially if it is a mortal sin, you lose it forever. You're going to hell again. Obzvláště tehdy, když se jedná o smrtelný hřích. Navždy o ní přijdete a jdete do pekla. And this is actually where your Catholic life begins. A tehdy začíná váš katolický život. Where? Kdy? Where you say, okay, so I'm going to lose it, or I've already lost it probably because of my yesterday's sins. Když si řeknete, pravděpodobně ji ztrácím, anebo možná už jsem ji ztratil díky tomu, že jsem včera zřešil. So what to do to regain this free, beautiful gift from God? You have to do something. A jak tedy získáme znova tento nádherný boží dar? Musíme něco udělat. How then can it still be called a grace if it is something I have to regain for myself? Jak tedy můžeme dále nazývat milost milostí, když já si ji musím od nynějška zasloužit? Through the sacraments, Skrze svátosti, special devotions, prayers, speciální modlitby, charity work. skrze charitu a dobročinnost. 20 years I not only believed it is truth, the whole truth, but also I attacked biblically some Protestants saying you don't understand the Catholic Church, you're stupid. Takže nejenom, že jsem 20 let věřil tomu, že je to pravda a jediná pravda, ale rovněž jsem biblicky napadal protestanty. A tvrdil jsem o nich, že jsou hloupí a nerozumí katolické církvi. Now, again, you know what is the problem? Not my 20 years of my stupidity. Problémem nebylo 20 let mé hlouposti. Problem is that we can listen to these Catholic stories and laugh or maybe cry. The problem is that we don't see this is our evangelical story as well. Problém je, že my posloucháme tyhle katolické historky, možná se jim smějeme a přitom si neuvědomujeme, že se rovněž jedná o náš evangelikální příběh. So brothers and sisters, first of all, Takže bratři a sestry, především I'm standing in front of you as a witness. stojím před vámi jako svědek. I will beg you for forgiveness later.
Později vás poprosím o odpuštění. Now, as a witness of the real grace of God. Ale nyní jako svědek opravdové milosti, as the witness of his real will. jako svědek jeho opravdové vůle, Don't listen to me, listen to the Holy Spirit. Of his real will and wanting of his heart about your life. vás prosím, abyste neposlouchali mě, ale Ducha Svatého, jeho vůli a jeho touhu, kterou má pro váš život. This is true. And also the worst lie in the church. It depends on how you understand this. To je pravda a zároveň nejhorší lež v církvi. Záleží, jak se na to díváte. Actually, the most important thing in our life is not how God loves you or me or anyone personally. This is not the most important thing. Nejdůležitější věcí není to, jak Bůh miluje mě, tebe nebo jakéhokoliv jiného člověka. But see, this is the very beginning. This is the very beginning. How he loves me. To, jak miluje mě, je jenom počátek. See, for many years, I rebuked so many evangelists. They hate me now. Or love me. Za ta léta jsem napomenul spoustu evangelistů a ti mě buď milují nebo nenávidí. Because I repeatedly, I didn't allow them to preach in my presence, God loves you. Protože v mé přítomnosti jsem jim nedovoloval, aby kázali, že tě Bůh miluje. Please don't listen to me. Listen to the Holy Spirit and what he wants to say. Prosím, neposlouchejte mě, ale Ducha Svatého a to, co se vám chystá říct. So many people here also preach to other people, God loves you, right? Protože vím, že je zde mnoho lidí, kteří také kážou jiným lidem, Bůh tě miluje. Please stop. Prosím, přestaňte. How do you know? Jak to víte? How do you know? Jak to víte? How do you know that God loves me? How do you know? Jak to víš, že mě Bůh miluje? Did you talk to him about me and his love to me? Hovořil jsi s ním o mně a o jeho lásce ke mně? I usually go to other people and say, listen, God loves me. Já většinou přijdu za lidmi a řeknu, Bůh mě miluje. I'm supposed to be a witness of what? Of his love to me. Já mám být svědkem jeho lásky ke mně. Make them jealous. Ať vám závidí. You know what I mean? Rozumíte mi? God loves me. Bůh miluje I'm mě. his favorite. I don't know about you, but I'm his favorite. Look at this. Já jsem jeho oblíbenec. I am his favorite. Já jsem jeho oblíbenec. I don't know, but I know about me. O tobě to nemůžu říct, ale mohu to říct o sobě. How do you know? You may ask me. How do you know? Můžeš se mě zeptat, jak to víš? See, I can tell you many stories about his fantastic, great love. Protože ti mohu říct spoustu příběhů o jeho fantastické lásce ke mně. How he showed his love to me. Jak mi prokázal svou lásku. About his miracles in my life. O jeho zázracích v mém životě. Why? To make you jealous? Proč? Abys mi záviděl? Exactly. Přesně tak. Exactly. Be jealous. Eventually. Přesně tak. Záviď mi. Go out of the gathering where they tell you God loves you and they don't even love you. Go out. Až budeš na shromáždění, kde ti budou říkat, že tě Bůh miluje a oni tě přitom nemilují, odejdi odtamtud. I started believing people. Já jsem začal věřit lidem, telling me that God loves me. Kteří mi říkali, že mě Bůh miluje. Started listening to them and obeying them. Začal jsem jim naslouchat, poslouchat je. And where I landed? In the Jesuit order. A kde jsem skončil? V jezuitském řádu. And you in your church. I'm sorry. A ty, a je mi to líto, jsi skončil ve své církvi. Shall I repeat? Because it's just a couple of people laughing. Měl bych to zopakovat? Pár lidí se tady směje. So funny story. A co ten zbytek? Vždyť je to tak veselá historka. It wasn't my intention to speak about, the biblical deception, but you deceived. Neměl jsem v plánu hovořit o biblickém klamu, ale vy jste oklamáni. You're not laughing now, you're deceived. Pokud se teď nesmějete, jste oklamáni. Just kidding. Ne, dělám si legraci. Just kidding. But you will be laughing, at least
finally tomorrow. Ale možná nakonec zítra se zasmějete. So listen to me. Prosím, poslouchejte. Listen to me. The whole, you see, when I first met Reinhard, Když jsem poprvé potkal Reinharda, one of the most important questions in my heart was, Lord, why? tak jsem se ptal proč. Not about him. Ale pochopte, to se netýkalo jeho. No. Thank you. I love you too. Lord, why? Somebody else can translate. I'm leaving. Někdo jiný tě může překládat, já odcházím. Prostě jsem si kladl otázku proč. Lord, why? Pane, proč? I was born again. I was saved in 1991. Byl jsem spasen, obrátil jsem se v roce 91. And I was leaving the Catholic Church and the Jesuit order in 2011. A z jezuitského řádu a z katolické církve jsem odešel v roce 2011. Nebo 2012. You know what I mean? Why? Proč? I lost so many years. Lord, why? Why you allowed me to be so stupid? Pane, proč jsi dovolil, abych byl tak hloupý a ztratil tolik let? Why? Proč? And actually, like many of us, I asked him why, but I didn't really, I didn't really wait for any answer. Jako mnoho z nás, já jsem se ptal proč, ale ve skutečnosti jsem nečekal na odpověď. Why, Lord, why? Byla to jen sebelítost. Proč, pane, proč? And sometimes it was kind of blaming him. Občas to bylo pouhé obviňování Boha. I could actually, get married 20 years ago. And now, Také jsem se mohl oženit před 20 lety, ale nyní? in February, I'm going to turn 50. V únoru mi bude 50. And my son will be 9 months old. A mému synovi bude 9 měsíců. One of the many aspects of my Lord, why? A i to je jeden z aspektů mé otázky pro Boha, If it was proč? 20 years ago, he'd be 20 years old now. It'd be different, right? Kdyby to bylo před 20 lety, tak už je mu 20 let a všechno by bylo jiné. But finally the Lord break through my mental walls and give me one of the first answers, and it was, Nakonec se Pánu podařilo prolomit přes všechny mé mentální bariéry a jeho odpověď zněla takto. well, you see, but you 18 years older than your wife. Víš, tvoje manželka je o 18 let mladší než ty. So she was just 1 year old when you were already joining the Jesuits. Takže když ses připojoval k jezuitskému řádu, tak jí byl pouhý 1 rok. So how, you probably would find some other woman, but she's the one. Ty by si pravděpodobně našel jinou manželku, ale ona je ta pravá. I was terrified, yeah, she is the one. I love her. A já jsem byl zděšen, protože jsem si říkal, ona je ta pravá, já ji miluji. So the Lord said, so you had 20 years of gap years. A Pán mi říká, no tak prostě 20 let si musel čekat. And the story is very romantic, but also kind of, Víte, ten příběh je na jednu stranu romantický, na druhou stranu trochu because I nebezpečný. met her as a priest. Anyway, Protože jsem ji potkal ještě jako katolický kněz. this is not for tonight. You're going to have strange dreams. To není úplně povídání na dnešní večer, protože potom byste měli divoké sny. It was all legal. Come on, people. That's what Go on. Ale lidi, no tak, vše bylo ve vší počestnosti. But I still had 20 years. Lord, how many people got deceived by me? Přesto jsem si ale říkal, ale Pane, za těch 20 let, kolik lidí jsem oklamal? By my witness, by my example. Svým svědectvím, svým příkladem. You see, during my priest years, I was one of the most famous priests in Poland. Ještě jako kněz jsem byl jeden z nejznámějších kněží v Polsku. Now, it was pre-YouTube era. Bylo to ještě v době před YouTube. Can you imagine the CD-ROMs with my teaching? Dokážete si představit, že se vypalovaly CDčka s mými kázáními? Like
you see, an hour and a half of my teaching on the CD-ROM, they were selling them for 1, 2, 3 euros 20 years ago, and they were able to sell like 35, 40, 50,000 of them. Před 20 lety se CDčko s mým 90-minutovým kázáním prodávalo za 1, 2, 3 eura a prodalo se jich 30, 40 i 50 tisíc. With me and my voice defending the Catholic Church and the Catholic dogmas. A na tom CDčku jsem byl já, můj hlas a bránil jsem katolická dogmata. Praising the idea of the church hierarchy. Chválil jsem církevní hierarchii. Admiring Pope. Obdivoval jsem papeže. I mean the institution, but especially the Polish Pope, you know. Jako instituci, ale samozřejmě také polského papeže. So many young people were following me. A následovalo mě velmi mnoho mladých lidí. Seriously, like thousands of them, listening to what I was saying anytime. Tisíce z nich poslouchali, co jim chci říct. So when I finally left, takže když jsem nakonec odešel, they had like even some like these special events like, you know, against witchcraft or something like that, burning my CD-ROMs and my books and, you know, anything with my name on it. Tak začali pořádat shromáždění, na kterých pálili má CDčka, mé knihy, všechno, co mělo se mnou něco společného. Fabian Błaszkiewicz, this is my name and surname. Fabian Błaszkiewicz, Fabian. Fabian Blaškevič, tak se jmenuji. Judas. Jidáš. 21st century Judas. Jidáš 21. století. He betrayed us. He betrayed everything. Zradil nás, zradil vše. Any value he had in his life, he betrayed. Look at him. Zradil každou hodnotu, kterou v životě měl. Podívejte se na něj. But it wasn't my concern. I knew the truth. Jesus, he's the truth. I knew him and I knew finally it's him, it's me, it's wonderful. A já jsem věděl, že mi na tom nezáleží, protože to jediné, na čem mi záleželo, byl Ježíš. But I didn't know what to think about these 20 years. Ale i přesto jsem nevěděl, co si myslet o těch 20 letech. Rozumíte mi? What happened? What happened? Co to všechno znamenalo? And the Lord finally said, Pán mi nakonec řekl, through Reinhardt's prophecy, a bylo to i skrze Reinhardovo proroctví, I need you to have this religious experience. Potřeboval jsem, aby si měl tuto náboženskou zkušenost. Because the time is coming. Protože přichází čas. The time, the greatest time of all times is coming. Přichází ten největší čas v dějinách lidstva. When the religion will be finally crushed. Kdy náboženství bude konečně poraženo. And it has to start in my church. A vše musí začít v mé církvi. It has to start in my churches. Musí to začít v mých církvích. In the body of my son. It has to start here. Musí to začít v těle mého syna. Look at the church, brothers and sisters. Bratři a sestry, podívejte se na církev. Please look at the church in the spirit. Podívejte se v duchu na církev. Look at this wonderful woman. Podívejte se na tu nádhernou ženu. The new Eve. Na novou Evu. The new wife of the new Adam, Christ. Novou manželku nového Adama, Krista. How sick she is now. Jak je nyní nemocná. Because of us. A to vše kvůli nám. Reinhard just preached about how his body functions. Reinhard nedávno kázal, jak funguje naše tělo. And then nothing in his body is against other part of his body. A nic v jeho těle není proti ostatním částem těla. But we know the phenomenon of this anarchy in our bodies, right? Avšak my známe fenomén anarchie v našem těle. How is it called? A cancer. Jak se jmenuje? Rakovina. Right? It is when a part of your body turns against the rest of your body and against the integrity of your body. It's just a cancer. Když se nějaká část vašeho těla obrátí proti tomu zbytku, proti jeho celistvosti,
tak je to rakovina. Generally speaking, of course. It's Obecně řečeno, samozřejmě. So look at the church in the spirit. Podívejte se v duchu na církev. Anytime we attend any gathering calling itself a church, Jsme-li na jakémkoliv shromáždění, které samo sebe nazývá církví, but this gathering or the leaders of this gathering are turning against the rest of the body of Christ, a ono nebo jeho vedoucí se obracejí proti zbytku těla Kristova, this so-called church and we as well are the part of the spiritual cancer. tak potom takzvaná církev, včetně nás, jsme součástí duchovní rakoviny. In so many ways, sometimes totally unconsciously, Tolika způsoby a někdy zcela nevědomě. sometimes because it is not like we don't want to, but we believe in some non-biblical bullcrap. Častokrát to ani nechceme a přesto věříme absolutním nesmyslům. Look how many times we pray in the situations and in the way that the Bible says, like specifically, we shouldn't do this. Podívejte se, kolikrát se modlíme v určitých situacích a způsobem, o kterém Bible říká, že bychom se takto neměli modlit. How many times? Jak mnohokrát? Why do we do Proč this? to děláme? Like the Bible says, for example, Bible například říká, where should you leave your money if you even want to leave your money anywhere? Where should you leave your kam money? bys měl vhodit své peníze, kdybys je opravdu chtěl darovat? In whose pocket? Do čí kapsy? In whose pocket? Do čí kapsy? I mean, this is it. Let's call it a day. Good night. okay. You answer this question on your own. Sami si na to odpovězte. No, I'm going to continue for just a couple of minutes. Ještě pár minut budu pokračovat. This is where is this question when they actually take the like what did you the baskets? What Baskets, yeah. the baskets, right? Položil jsi otázku, odkud se tady vůbec vzaly ty modré koše? Did you ask tonight? And please stop listening to me. Listen to the Holy Spirit. Přestaňte poslouchat mě, naslouchejte Duchu Svatému. It is not my intention to hurt you. Do you understand? Mým záměrem není vás zranit, But just to open your spiritual eyes. ale otevřít vaše duchovní oči. So you see this blue basket, right, in front of your eyes. Takže vidíte před očima ten modrý koš? Did you ask yourself, what is it? Zeptal se sám sebe, co to je? Koš. What for? Na co? Well, you put money in there, Dáváme tam peníze. right? So what you do? Co uděláš? Okay, this is the church. V pořádku, je to církev. Beautiful guy. That is a wonderful. One of ours, this other strange guy from Poland. Why? But anyway, this is what we do in church. We Yes. put the money when they say us to put it. V církvi jednoduše dáváme peníze tehdy, když nám řeknou, že je máme dát. Right? Je to pravda? You do it. Děláme to. Why? Proč? Where the Bible says anything about such a behavior? Where? Kde Bible hovoří o čemkoliv podobném? The Bible says whenever you know you've been taught, you give whatever you have to the teacher. Bible říká, že když tě někdo vyučuje, tak bys měl dát to, co máš, učiteli. So you know, just in a couple of minutes we're going to finish. Za pár minut skončíme. You're going to talk to someone here. A ty si s někým odsud promluvíš. And suddenly this person will reveal in front of your spiritual eyes some understanding. A díky té osobě získáš porozumění v určitých věcech. And you will say, well, Reinhard was great and Fabian was okay, but now I get it. A ty řekneš, Reinhard byl skvělý, Fabian byl v pořádku, ale teprve teď tomu rozumím. Thank you. Děkuji. So my question is, A má otázka zní, where is your money? kde jsou tvé peníze? Like, what do you mean, thank you? Where is your money? Co myslíte tím děkuji? Kde jsou vaše peníze? Feel being taught now? Máte pocit, že jste byli vyučováni? The Holy Spirit has just spoken through the person? Duch svatý promluvil skrze člověka? Where's your money? Kde jsou vaše peníze?
How about the Holy Spirit? He didn't know about the situation. He knows everything, right? So he knew you're going to meet this personal teacher to you in a couple of hours. A myslíš si, že Duch Svatý o tom nevěděl? On věděl, že za několik hodin potkáš svého osobního učitele. So in front of the blue basket, he probably told you, stop it. You're going to need your money later. Takže před tím modrým košem ti pravděpodobně řekl, teď přestaň, své peníze budeš potřebovat později. Right? Je to pravda? But some of you are actually already, oh my God, Lord, I'm so sorry. I'm going to repent now. Stop it! Aber einige von euch So what I'm sagen jetzt, A saying. někteří z vás už se chytají za hlavu a říkají si, budu muset činit pokání. Přestaňte s This tím. is not what I'm saying. To neříkám. I'm just saying, Shema Israel. Pouze říkám, Šama Izrael. Start listening. Začněte naslouchat. Open your ears. Otevřete své uši. Ephata. Efata. Ephata. Efata. God's people. Ephata. Open your eyes. Boží lidé, otevři své oči. Open your ears. Otevři své uši. Augen. The voice of our beloved one. Open our hearts. Otevři své srdce hlasu našeho Pána. Be obedient to him only. Buďte poslušní pouze jemu. This is how we're going to return to his kingdom finally. Tak se navrátíme do jeho království nakonec. Many people accuse me now in Poland, not only in Poland, in many countries, Obvinují mě nejenom v Polsku, ale v mnoha zemích, that I steal people from the churches. že kradu v církvích lidi. Even though I have no church, I když nemám žádnou církev, no organization of my own, žádnou organizaci, no movement. žádné I hnutí. had it even a year ago, but I stopped it. Měl jsem ho před rokem, ale i s tím jsem Deliberately. přestal. Záměrně. He told me to stop it. On mi řekl, abych s tím přestal. Timek, right? Timku, He je to was pravda? On tam byl. In the middle of my struggle to stop something that I thought again in my life was the work of God, but was yet another Christian denomination in A Poland. já jsem s tím bojoval, protože jsem si opět myslel, že se jedná o boží dílo v mém životě. A přesto se jednalo jenom o další náboženskou denominaci. But they still say you steal people from the churches. A přesto o mě říkají, že kradu v církvích lidi. What do you mean? What do you mean? Give me the proof. Jak to myslíš? Dej mi nějaký důkaz. And they say this is the proof. They go out and they never come back. A jejich důkazem je to, že odejdou a už se nikdy nevrátí. So, Takže I'm seriously, so I didn't do anything. já jsem nic neudělal. They just went out. Oni jednoduše odešli. You're probably boring. Asi je nudíte. What were they looking for in your church in the first place? A co vůbec ve vaší církvi hledali? What happened? Co se stalo? Did you ask them? Požádal No. jsi je o to? Ne. You know, just the act of standing up and going out is the betrayal of Einfach the church. To, že vstanu a jdu jinam, je zrada církve? Just last sentences tonight from me. Ještě posledních pár vět. First of the last things. Tohle bude první z těch posledních. It is an important way where you come from in the spiritual churchy sense, Nesejde na tom, z jaké církve pocházíš, but where you heading to? ale kam směřuješ. You know what I mean? Víte, co mám na mysli? Where are you now? Kde jsi nyní? You are somewhere or you going somewhere now in your spiritual life. Ve svém duchovním životě někde se nacházíš anebo někam směřuješ? This is the first thing. Start walking. První věc. Začni kráčet. I never said, and I'm not going to say anything like go out of your church. Never. Já bych nikdy neřekl zvedni se a opusť svou církev. But if coming back to his kingdom, Ale pokud návrat do jeho království, to being obedient to him, the King Jesus only, pokud návrat k poslušnosti pouze samotnému Ježíši, if this journey means I have to leave my church, then, well, so it be,
but this is not what I'm saying. Pokud by kvůli tomu bylo potřeba odejít z církve, tak ať se tak stane, ale je to něco, co já neříkám. Is it clear what I've just said? Je srozumitelné to, co jsem právě řekl? If you think you heard me saying, leave, go out of your church, no, it wasn't me. Pokud jste měli dojem, že vám říkám, abyste vstali a opustili svou církev, tak jsem to nebyl já. You always in the spiritual realm have to know where you're heading to and not what you're supposed to leave behind. Pokud jde o duchovní oblast, tak byste měli vždy vědět, kam směřujete, ne co opouštíte. Jesus said to Simon Peter, Satan once. Ježíš jednou Petra nazval satanem. Why? Proč? Because he said, you're not following me. Protože mu řekl, že ho nenásleduje. What is the goal of your life? Jaký je váš životní cíl? What is the goal of the church existence? Jaký smysl má církev? To be the united gathering of God's people following the Lamb wherever he goes. Církev má být sjednoceným společenstvím Božího lidu, které následuje beránka kamkoliv Who do jde. you follow today, tonight? Koho dnes následuješ? Who are you going to follow tomorrow? Koho budeš následovat zítra? Who you ask for the direction? Koho žádáš o nasměrování v životě? So listen, for tonight, the last thing. Poslední věc, kterou chci dnes večer říct. Tomorrow, I am going to preach first, maybe not the first thing, but first of all, Zítra bych chtěl především kázat o tom, the Father's love. o čem je otcova láska. Not only preach, but I'm going to pray tonight, maybe the whole night. Tomorrow we're going to pray for this experience. A budu se modlit dnes i zítra, abychom to mohli skutečně zažít a zakusit. I'm not talking about charismatic, shocking, orgasmic kind of like, do you know what I mean? Like, aha! This is not what I'm talking about. A teď nemám na mysli něco charismatického, orgasmického. Again, I don't want to hurt anybody here. I'm not saying this is not like, I know Holy Spirit can do things like that, right? Nechci nikoho zranit. Vím, že Duch Svatý něco takového může But učinit. this is very rarely connected to the real experience of God's love. Ale velmi zřídka to má spojitost se skutečnou Boží láskou. These phenomenons are usually connected to some different types of healing, actually, of getting better. Tento fenomenon má většinou spojitost s uzdravením, s tím, že se nám bude dařit lépe. When you have the real experience of your Father's love, like Jesus wants you to have, Ale pokud zakusíte skutečnou lásku Otce, tak jak si to představuje Ježíš, you know what you have. You know what you feel? víte, co ucítíte? Peace, Pokoj. right? He's not self-assurance. You are sure of him being with you all the time. Jeho pokoj, ne nějaké vlastní ujištění. Vy přece víte, že je s vámi neustále. You are not afraid anymore. There's no fear. Už nemáte z ničeho obavy, strach jednoduše zmizel. Our Father's name is love. Jméno našeho Otce je láska. And you know what is the only enemy of love in the Bible? A víte, kdo je jediným nepřítelem lásky v Bibli? Is it hatred? Je to nenávist? Of course not. Samozřejmě, Because že the ne. real love can hate I opravdová láska dokáže nenávidět. and should hate. A měla by nenávidět. Some of you are like, what happened now? Někteří z vás se díváte nevěřícně. Like, the real love hates sin. Skutečná láska nenávidí Love hřích. hates everything that hurts love's children. Skutečná láska nenávidí vše, co ubližuje Božím dětem. So hatred is not anything opposite to love. Nenávist není protikladem lásky. Only one thing that is the real opposition to love, but not like,
has got no power, still it's opposite to love. Je jedna věc, která je protikladem lásky, i když nemá žádnou moc, ale je jejím protikladem. You know what it is? Víte, co to je? Fear. Strach. And fear only. A pouze strach. Do you remember the first letter of John? Vzpomínáte se na 1. Janův dopis. Basically what he says, the only real power in this universe and in any universe you can imagine is love. V podstatě tam říká, že jediná skutečná moc a síla ve vesmíru je láska. Because God is love. Protože Bůh je láska. And you know that you're not in touch with God when you fear. A vy víte, že nejste ve spojení s Bohem, pokud se bojíte. So brother, Takže bratři a sestry, what is your name with the glasses? And vy s brýlema, jak se jmenujete? Daniel, Daniel. for example. Například. I'm not saying you fear anything. Neříkám, že se něčeho bojíte, I'm sure this is what the Holy Spirit wants you to hear. ale jsem si jistý, že Duch Svatý chce, abyste dnes večer něco question. slyšel. Tuto otázku. Are you sure that you're not afraid of anything? Jste si jistý, že se ničeho nebojíte? Are you sure? Are you sure you understand what does it mean? Jste si jistý, že rozumíte tomu, co to znamená? Are you sure the solutions you're looking for now are the right ones according to your Father's will? Jste si jistý, že řešení, která hledáte, se shodují s Boží vůlí? Because the solution is simple. Protože to řešení je jednoduché. Your Father is the solution. Váš otec je řešením. Brothers, sisters, sitting here. Bratři, sestry, kteří zde This is sedíte, my question. to je má otázka pro vás. Are you afraid of anything? Bojíte se něčeho? Are you afraid about anything coming to you tomorrow, on Monday, next year? Bojíte se něčeho, co vás zasáhne zítra, v pondělí nebo příští rok? Do you still have any fear in your heart? Máte ve svém srdci jakýkoliv strach? Are you afraid that someone is going to reveal something shameful about your life from yesterday? Bojíte se, že někdo odhalí něco, za co se stydíte a co se stalo třeba včera? Please check out your heart tonight. Please do it. Zkoumejte prosím dnes své srdce. And do it honestly. Don't talk to anybody A učiňte to upřímně, s nikým o tom nehovořte. except for your Father. Kromě vašeho otce. Through Jesus. Skrze Ježíše. In the Holy Spirit. V Duchu Svatém. But if you discover any fear, Ale pokud objevíte jakýkoliv strach, know this thing. vězte jednu věc. The only solution is your Father. Jediným řešením je váš otec. Please again listen to the Holy Spirit, not to me. The only solution is your Father, not His love. Prosím, neposlouchejte mě, ale Ducha Svatého. Jediným řešením je otec, ne jeho láska. It's one of the crazy things we believe in as Christians. Jedna z bláznivých věcí, kterým věříme jako That there's křesťané, this Father figure and He's got some type of energy towards us and this is love. That's why we say He loves us. že existuje postava otce, která k nám vysílá nějakou energii, které říkáme láska. A proto říkáme, že on nás miluje. But this is not true. Ale to není pravda. He doesn't love us. On nás nemiluje. He is the love of us. Do you understand what I'm saying? On je naší láskou. Chápete, co říkám? different. This is totally different. You see, I love my son. Do you understand that? Já ku příkladu miluji svého syna. Craziness. Šíleně. I love him. Would do anything for him. Miluji ho, udělal bych cokoliv pro I'm něj. not sure about dying for you. Ale nejsem si jistý, že bych zemřel za vás. Maybe, but I'm not sure, right? Možná, ale nejsem si jistý. For him, if it is necessary, kill me right now. Pro něj, pokud to bude nutné, klidně mě dnes zabijte. See, I love him. I am his father, Já ho miluji, jsem jeho otec. but I am not the love of him. Do you understand? Ale nejsem jeho láskou. I am sometimes, very often actually, I am a carnal person. Velmi často jsem tělesný. Selfish man. Sobecký člověk. Do you understand? Chápete to? Whenever we say that God loves us, we still can imagine him and think about him like about any other father figure. Kdykoliv řekneme, že nás Bůh miluje, tak si i přesto dokážeme představit jako postavu otce.
Obviously, God loves us, obviously. Samozřejmě, že nás Bůh miluje, But you know, sometimes he's not nice. ale někdy na nás není zrovna hodný. What time is it? Kolik máme hodin? Because 7 to 10. Yeah. Okay, I'm going to land. The eagle is going to land. Takže chystám se přistát. Orel se chystá přistát. You see, when you start experiencing Father as love, not someone who loves you, but as the love itself, Jakmile začnete zakoušet Otce jako lásku, nejenom někoho, kdo vás miluje, ale jako lásku, you will finally live your eternal life, not your carnal life. začnete konečně žít váš věčný život, ne pozemský život. This is the definition of eternal life in the Bible, the only one. What is the eternal life? To je jediná definice věčného života v Bibli. Co je věčný život? Gospel of John, we're going to talk about it more tomorrow. It is to know the Father and His Son. Je to v Janově evangeliu, budeme o tom více hovořit zítra. Píše se tam, že láska spočívá v tom, že známe Otce a Not jeho to know Syna. about Him, but to have them inside. Ne, že o nich víme, ale že oni žijí v nás. To be fulfilled by their presence. Jsme plni jejich přítomnosti. When you know you're fulfilled by their presence, the Father and the Son in their spirit, Jak poznáme, že jsme plni přítomnosti Otce a jeho Syna? when you're not afraid of anything, Když se ničeho neobáváme. when you don't even remember what the fear is, Když si ani nevzpomeneme na to, co strach vlastně je. you know? So tomorrow we're going to preach this, like how to finally get it, because it is given. We just didn't take it. Zítra budeme kázat o tom, jak tuto věc konečně získat. Byla nám dána, my jsme si ji akorát nevzali. We're going to preach it, we're going to teach it, we're going to pray for it. Budeme o tom kázat, budeme o tom vyučovat, budeme se za to modlit. But also tomorrow I am going to reveal to you And what the is it? secret of the number 666. Ale zítra si také řekneme o tom, jaké tajemství skrývá číslo I'm 666. going to tell you everything about it that we need to know. Řeknu vám o tom vše, co o tom potřebujeme vědět. Seriously. Opravdu. Tomorrow I'm going to tell you who is it. Zítra vám řeknu, o koho jde. Now you understand that. Okay. But seriously, I'm going to. And by the way, A mimochodem, and by the way, a mimochodem, it's okay. I'm seriously Okay. finishing. opravdu končím. We're going to learn one of the most important biblical principles. Naučíme se jeden z nejdůležitějších biblických principů, That we need to remember about. který si nutně musíme zapamatovat. Yeah. And the last, very last thing, it is now. A teď přichází na řadu ta úplně poslední věc. I am sorry. Je mi to líto? I want to apologize. Chci se omluvit. You see, when I first met Reinhard and he started prophesying to me, Když jsem poprvé potkal Reinharda a ten mi začal prorokovat, one part of the prophecy was that, well, you didn't lose the years you think you lost. tak jedna část toho proroctví říkala, že jsem nepřišel o ty roky, o kterých jsem si myslel, že jsem o ně přišel. I, the Lord myself, gave you this experience of the worst type of religion Já, tvůj Bůh, jsem ti dal tuto zkušenost s nejhorším druhem náboženství, to be now the voice for Catholics, for Jehovah's Witnesses, for Adventists, for different religions, but especially for religious evangelicals. abys byl hlasem pro katolíky, svědkovi Jehovovi, adventisty, ale ze všeho nejvíce pro náboženské evangelikály. So the prophecy, I was like, yes, Lord! A já jsem na to proroctví mohl akorát říct, ano, pane. Haleluja. Hallelujah, give it to me! Haleluja, dej mi to. And the next sentence was, you're going to be my plow. A další věta zněla, ty budeš mým pluhem. Okay, doesn't sound, like there's the Superman and Batman and like I'm a plowman, like.
To neznělo úplně jako Superman, Batman, pluhař? But okay, Ale dobrá, it's always something. aspoň něco. But he continued, I mean, the Holy Spirit through him continued, Ale Duch Svatý pokračoval. you are going to be my plow, Du wirst passing through the hearts of my people. A řekl mi, ty budeš mým pluhem a budeš pronikat do srdcí lidí. And hurting them, Budeš je zraňovat. almost killing some of them. Některé to možná skoro zabije. They're going to feel spiritual pain, Ucítí duchovní bolest, emotional, even outrage, emocionální rozrušení. some of them are going to hate you even. Někteří tě budou dokonce nenávidět. But I need you to do this work, to be a plow for me, Ale potřebuji, abys vykonal toto dílo, abys byl mým pluhem. because for some religious Christians, Protože pro některé náboženské křesťany this is the only way to open their hearts for the seed of my word, my real word. je to jediný způsob, jak můžou své srdce otevřít pro semeno mého slova. So, don't hesitate, just do it. Takže neváhejte, udělejte to. I'm not going to apologize. Like if you will allow your heart to be hurt like this, to be open like this, and you allow the word of God to be so into you, again, it's okay. Už se nebudu omlouvat, pokud dovolíte svému srdci, aby se takto otevřelo, aby Boží slovo mohlo být takto do něj zaseto, But I know it's going to hurt. Some of you, many of you. ale vím, že mnohé z vás to bude bolet. This is not my intention. Also, this is not, the Lord's intention, but this might happen. Není to mým záměrem, není to Pánovým záměrem, ale může se to stát. And it probably happened already to some of you tonight. A některým z vás se to přihodilo už dnešní večer. So I'm honestly asking you for forgiveness, A opravdu vás prosím o odpuštění, because I'm not going to stop and I'm not going to hesitate. protože nebudu váhat a nepřestanu. Please, the words, I am going to quote the Holy Bible a lot. Hodně budu citovat z Bible. A lot. Hodně. And I'm going to explain sometimes like the word by word what it really says. A budu slovo za slovem vysvětlovat, co to opravdu znamená. It is not me and not my voice sometimes hurting your heart. A nejsem to já a můj hlas, kdo vás zraňuje. It is the lie or many lies that already touched with a very bad touch your heart before. Je docela možné, že vaše srdce bylo zasaženo velikou lží už v minulosti. Please stop listening to me. A tak prosím, přestaňte naslouchat mě. Stop listening to me. Přestaňte mi Even naslouchat. to Reinhard. I Reinhardovi. Stop listening to any human beings as authorities in the church. Start, maybe for some of you is going to be the night, tonight. Start listening to the Holy Spirit. Přestaňte naslouchat lidem jakožto autoritám v církvi. Je docela možné, že dnešní večer bude tím prvním večerem, kdy začnete naslouchat Duchu Svatému. You might feel some pain, Možná budete cítit bolest, but it's going to be the best massage you've ever had. ale bude to ta nejlepší masáž, kterou jste kdy měli. And you're going to be perfect forever. A už navždy budete v dokonalém stavu. Thank you. Děkuji.